Dneska si povíme o Brunsvíkovi. Jak ta pověst vznikla, či jak vzniklo pojmenování Brunsvík. Jestli jste náhodou nikdy neslyšeli pověst o Brunsvíkovi, zkráceně je to o rytířovi, který strašně moc chce do svého znaku lva, proto se vydá na výpravu, tam narazí na horu, která k sobě všechno přitahuje, tam se zachrání v koňský kůži díky ptákovi Nohovi, který tam chodí lovit. Díky tomu se dostane na zem, tam uvidí, jak spolu bojují saň neboli drak a lev pomůže lvovi, tím se skámoší a dají se na výpravy, tam je zajmou obludy, Brunsvík najde kouzelný meč, který, když volá všem obludám hlavy dolů, tak všechny obludy přišly o hlavy, pak se vrátil domů, jenže zjistil, že jeho hrad obsadili nepřátelé a proto řekl všem nepřátelům hlavy dolů a vrátil se zpátky do hradu. Ale všem vám asi bude jasné, že takhle ve skutečnosti nebylo. Ve skutečnosti totiž při konání druhé křížové výpravy jeden z našich českých králů, konkrétně Vladislav II. Se rozhodl, získám slávu a půjdu bojovat se svou armádou. A šli křížové výpravy. To asi víte, co bylo, tohle byla druhá. A pak, když se vrátili z ní, tak se začaly povídat historky, že byl král Vladislav II. Viděn, jak po boku lva, který na ní nezaútočil a choval se jako poslušná kočička, bojoval se saní. Jenže tohle je lev, jestli tohle Vladislav a tady saň, vím, že to vypadá hrozně. No i když. Saň se totiž říkalo krokodýlovi. Například si spousta českých rytířů přivezla různé artefakty, jako třeba kůži saně, lesklou, takže krokodýla, nebo třeba chomáče, výhřívy. Dále se taky povídaly historky, že když se král Vladislav plavil po lodi, že ho přitáhla Magnetová hora, z čehož vznikla Jantarová hora. Ale proč právě pojmenování Brunsvík? Ono se totiž takové pověsti nepovídaly jenom o Vladislavi II. Také se povídali o jistém šlechtici Heřmanovi z Bubna, nebo o vévodovi Brunšvickém z Německa a z jeho jména bylo odvozeno jméno Brunsvík.
taky. Tato pověst nedává moc smysl, i ta o Vladislavovi II. Konkrétně, protože viděli jste někdy krokodýla ve vyprahlé poušti? Já totiž úplně ne. Ani ve filmu. A to je co říct. Takže, ale kdyby, tak by to proti krokodýlovi nebylo tak těžký jako proti skutečnému drakovi. Tohle byla pověst o Brunsvíkovi a její původ. Samozřejmě pravé historické jádro asi nikdy neobjevíme, protože je schované pod nánosem mnoha staletých výmyslů. Takže tohle byla ta naše pověst o Brunsvíkovi.